55. Tolik číslovaných turnajů má OKTAGON za sebou a s každou další takovouhle podívanou je tu taky plno nových příběhů. Pojďme se teď společně podívat na ty nejaktuálnější z turnaje ze Stuttgartu. Začínají OKTAGON News, připoutat, nemrkat a jdeme na to. No a narvaná aréna plná natěšených Němců nemusela na pořádnou akci čekat kdo ví jak dlouho. O to atraktivnější bylo, že takovouhle štípanou nabídly dvě ženy. Po plných třech kolech boje nakonec slavila Jacinta Austin a i když dámy teď pár dnů možná bude zlobit Face ID na telefonu, nemají se rozhodně za co stydět. Zápas tady rozhodně nechala. Odvedla skvělou práci, co se týká kvality zápasu. Pro svoji výhru si došel v podobně tvrdém utkání i Jonta Burčánu, kterému zblízka fandil taky krajan a jmenovec Jon Surdu. A pak jsme byli svědky jednoho moc pěkného a emotivního momentu. Návratu mamky Lucie Sabové, která se po tříleté pauze vrátila zpět do zápasu MMA a taky do starých zajetých kolejí. Jsme to tu dlouho nemali. To teda. A zdá se ti dojatá Lucie Sabová teď? Vyzerá tak. Já jakože na první dobrou bych řekl, že má na krajičku. Znovu přišla výhra a znovu to bylo na armbar, i když to nebylo vůbec jednoduché a pro tohle ukončení si Silent Killer došla až 22 vteřin před koncem. Podívejte se ale na tu skvělou a ryzí radost z výhry. Lucie je první, kdo utáhl Lozu Guběnou na armbar. Tak armbar Queen je zpátky. Stuttgart zažil i dvě rychlý a taky velmi brutální káčka. Tady je jedno. Zdrží v té kapse. A to bylo trápené. Wow. Dejga Šek to trefil. A tady je druhý. Budu tam to palet. Je konec. Tvrdá levá, Karol. Dostal vypínák jako asi ještě v životě ne. Oba dělostřelci se ve svých zápasech vešli pod minutu. Dejga Šek takhle odpravil ze scény Serbezise. Hezky si zatancoval. A pak vyjádřil přání si to po druhé pinknout s Vladem Lengálem. Dost dobrý, gratulace. Říkal jsi, že se ještě potkáme, ale pojď o titul. Takže vítězství, jdeme na to. Druhá kanonáda pak dopadla na bradu Karola Ryšavého a její autor Arian Topalaj, Eagle. No a stejně jako jiný Eagle, Khabib si po velkém zápase skočil rovnou do publika. Díky bohu ne vyřizovat si svoje účty, ale poobjímat se s otcem, který ho naživo v akci viděl vůbec poprvé. No a Arian se mu předvedl naprosto skvěle. Sedmá výhra, sedmé ukončení v prvním kole. Přátelé, roste nám tady contender. Kdo byl blízko ukončení, byl taky Jorik Montagnac. Jeho německý soupeř Heil vydržel v kleci nesmysl. Jorik si ale pohlídal výhru na body a zase se přiblížil budoucí titulové šanci. I s tímhle lišákem musí špička váhy rozhodně počítat. Nechávat zápas na rozhodčích se ale nemusí vyplatit, což si v sobotu ověřil Kuba Bahník. Ten podle dvou ze tří bodových svůj souboj s Vahidem Nažandem nakonec prohrál, což rozlobilo Kubovi parťáky, Kincla s Pokorným, podle kterých měl jít dvě kola spíše za českým bojovníkem. Uvidíme, jak dopadne případný protest a jak to zahýbá s výsledkem vyrovnaného zápasu. Nahýt, Vahidan! A co si o tom myslíte vy? Napište nám to dolů. Nic náhodě naopak neponechal zkušený veterán Maté Kertész. Ten se na ukončení soupeře načekal přes dlouhé 4 roky, kdo by to byl řek, ale teda stálo to za to. A teraz je tam založené hluboké škrtení. Hodně hluboko, tohle je kritický moment, konec. Je z toho tahle krásná fotka, kterou si Maté může hodit do rámečku, do vitriny cenných skalpů, kterým výhra nad Niklasem Štolcem rozhodně je. Gratulace letí do Maďarska. Pro své výhry si došel i Herzberg, kterému po prvním kole vzdal Wolf, i Jamie Cordero, který zdá se v relativní pohodě nabodoval zápas se zkušeným Domem Šobrem.
Domácí Viking Popek se v kleci objevil téměř po roce, po bolestivé titulové prohře s Langerem, a bylo vidět, jak velký kámen ze srdce mu spadl, když dokázal takhle tvrdě a jednoznačně ukončit Grizzlyho Kimbla už v prvním kole. Pojďme na hlavní šmakuládu sobotního turnaje. Krátce před zápasem Robo Pukač zjistil, že zapomněl navštívit barbershop, tak to vzal narychlo nůžkama a mohlo se jít na věc. Bylo jasný, že celá hala čeká na nástup domácího oblíbence Kristiana Jungwirta a davy natěšených diváků svýho hrdinu taky náležitě přivítali. Husina. S takovým publikem v zádech prostě asi prohrát nešlo. A taky, že Kelt předvedl profesorský výkon. Pukaček ničemu nepustil a po pěti akčních kolech bral jednoznačnou výhru na body. Ve Stuttgartu se oznamovalo taky několik novinek, z nichž největší, jakože úplně největší, co tu kdy byla. No pojď blíž, pojď. Je turnaj na fotbalovém stadionu v Německu. Jo, ty blázne, takže nejenom Eden, kde se pod širým nebem sejdeme v červnu na odvetu století, ale taky Frankfurt, kde se běžně skáče na tribunách jako o život. 55 tisíc lidí, zhruba taková bude kapacita turnaje Octagon 62, který proběhne už letos v říjnu. S přehledem tak můžeme říct, že nás letos čekají dvě zdaleka největší akce, které kdy Octagon pro svoje fanoušky udělal. Což je vlastně asi všem jasný, ale prostě jsem to tady chtěl říct, takže to přejdeme a pojďme dál. Je super, že Octagon má ve svém vedení dva nekonečné snílky a vizionáře, kterým stačí si něco vysnít, pořádně se nadechnout a za pár měsíců se už jejich sen stává skutečností. No a jednoho z nich dvou, který právě teď dnes hasíná pochodně v Dominikáně, se rovnou zeptám, proč si Frankfurt nenechat ujít. Okrem našlapaných zápasů nás čeká naozaj halftime show so světovými hvězdami. Extrémně se na to těšíme, těšte se spolu s nami. Budeme tam Octagon 62, futbalový stadion Eintracht Frankfurt. Tohle je velká výzva, ale taky to bude naprostá paráda. No a novinky máme i na našem e-shopu. Nová jarní kolekce, která nese poslání No Hate, Just Respect. Mikiny, trička, prostě všechno možný, hodně barevný, ale hlavně jsme spustili prodej dresů z Octagonu 55, které jsou vlastnoručně podepsané jednotlivými bojovníky. Protože jde o exkluzivní limitku, je jasné, že se po nich jenom zapráší, což už se v tuhle chvíli taky možná stalo. Ku příkladu, podepsané rukavice Kristiana Jungwirta vydržely na e-shopu přesně 2 minuty. Jste prostě skvělí. OK, všechno důležitý víme. Tohle jsou Octagon News. Díky, že se díváte a dívejte se i příště. No a těšit se můžete na druhý díl Cesty na Eden, který vychází už brzy. Tak čau. 20. dubna Octagon 56 v Rizzled World Aréně v Birminghamu. Vstupenky zakoupíte na webu theticketfactory.com.